Perunko, dáme si banána v župahu. Banána v župahu? Aha, já bych chtěla pozdravit všechny. Ty to natáčíš? Tady je ta holka, Orku. Počkej. Počkej. Počkej, Daši. Ne, no tak prostě, ne, postav. Tak jde na au. Neváhej. Já bych chtěla. Takhle to vypadá, když jsme v restauraci, všechny 4. Ano. No, začni začít tady toto hula hula na stole. Říkám na stole, ne pod stole. Ty si úplně... Ty máš tu holku úplně... Mám velikánský škrabopis, teda i malinkánský škrabopis. Jo, pak to začalo Co se stalo, kdybychom to nějak nezničili, že se ničili? Nezničitelně zničili, bychom si zlobil a pak ti nedal číslo. A na tom ten pán Čišný nás celou dobu ochotně obsluhuje. Asi mu z nás hrábne. Asi. A ty máš zase holku tady. Neznám, já vás asi opustím, nebo já to nestíhám. Ale jmenujeme k babičce, Martinko se s náma loučí. My si dáme banány v županu i za sebe. Dáte banány než Pane, ukážete mi vašeho banána i bez To nenápadí. To je jedno, to už je tam. Já jsem taky ráda, že jsem tady. Ne, bylo to fakt moc fajn. A pozdravte ode mě pana Bezčů. To bude Tibor. Bych nemohla, kdyby přišel. Zvolali jste. Martinko. Co děláš? No nenatačíš to ještě pořádně? Ne. Dobře, tak já teď tady povalím a běž. Tak já utíkám bez platy. Tak čau, Martinko. Tak už jsme tady jenom my 3. Jak se to bude týkat? Já už jenom budu ta kamera. Hej, ne, to bude Aby byl moc odstrčený. Ne, tak bude teda opět. Já tady bude. To vůbec nepadá. Mám chuť na banán. Je to banán? No,
Ten bude možná i bez výpadu. Pozor, jdeme Verunku učit. No. Ale protože to už tak pro nás to být taky není hrozně dlouhé.